Čau všichni a všude. Kdo máte rádi skate samozřejmě. Dneska máme mezinárodní návštěvu, no mezinárodní, přijel z Bratislavy. Je to bratislavský odchovanec, ale pochází ze Spišské Nové Vsi. Je to mladý kluk ještě, ale zabíjí jako dospělý. Je takový nenápadný, tichý, ale jeho skateboarding je docela hlasitý a poutá pozornost. Takže dnešním hostem je dámy a pánové mistr slovenského skateového poháru, účastník prestižní Dutour není to nikdo jiný než Frederik Lupták. Čau Frederiku. Čau tě. Čau Frederiku. Samozřejmě Čau, tady se mnou i Tomáš, ať je to dva na jednoho, ať se nebojím a Frederik, ať se trošku bojí. Tak ale kratce, samozřejmě. Frederiku, jak ti máme říkat? Frede, Freddy, Fedio, jak je to nej, nejlepší pro tebe? Věš čo, většinou mám volají Fedio, Fredio, pridávají tam to R, ale je to na tebe, ako se to tebe páči, mne je to jakože... Ako se to tebe páči? Ano, presne tak. Jo. Ale mám rád, keď akože ma volají celým jménem, že? Frederik, to je taky pre mňa. No mě. Je, jako francouzský. Ja, já, já si myslím, že si připomínám, kdybych mluvil s nějakým Monackým princem. Ano. Frederiku bude se podávat korunovace. <laughs> <Koktyl. laughs> yes. To je hrozně hezký, jak, jak na to přišli jako rodiče, nebo? Neříkali ti Víš čo, já jsem byl. To je samé, Pavel, Petr, Uďo Prvou minutu jsem byl Milan. Aj, aj, aj. Ale moja 5 sestra, za velmi pekně ďakujem, mi dala meno Frederik. Ježiš, tak to 45-roční sestra. Ano. Jak ji mohla dát 5 sestra meno? Lebo měla v nějakého Frederika, strašně se jí páčil, ale čo, hej, a ona zradu, že bude to Frederik. A vzpomínala mi to i mamka mm -hmm. a sestrečka, že je to lepší. A u vás má sestřička takový slovo v rodině? No, dá se tak povedeš. <laughs> ty vado, peč, ročná okay. no, super. No. tak to tě zachránila velice teda. Hey. <laughs> Viděl jsem na Instagramu, jestli včera byl u Karla Reichla. je to tak? Ano, ano, byl jsem tam. Když jdeš takhle do Prahy, tak takhle přebejváš u nějakých skejťáků, nebo kde ty bydlíš, když přejdeš do Prahy? Veš většinou jsem u Kika, mm -hmm. Niguena. Ale teraz jsem jich šel pozrieť, dali jsme si čaj, pokecali jsme o podcastu a, a tak, hej. Co ti řekl Karel na náš podcast? Víš čo, pýtal jsem ho kde to je. Aniž tak len, že mám mať good times a všechno Jo. Hej. A tam ještě je Machy, že jo? Machy tam bylo, no. A co jste jenom byli takhle jako večer, pili jste čaj, negemblíte nebo co, eh, jako nie. koukáte na videa, nic takového? Ne, ne, dali jsme si čaj, pokycali jsme o vlastně ambasador z plánoch, mm -hmm. chtěli bychom jít na tour a bla, bla, bla hej, také to, věcičky, a dali mi vlastně hej, tu, tu dosku, co tu máme i pro vás. Jo, to ještě neříkej, budeme soutěžit dneska samozřejmě, a o co, to se dozvíte později, <laughs> hrozně moc toho je. Tamhle, co tam máme? No hele, e, já mám tady takovou, to tě nechci šokovat hned na začátek, mm. tak začnu tak pomalu. Viděl jsi nějaké naše díly? Jasně, samozřejmě. Fakt První díl jsem viděl samozřejmě s, s Rišom, aha, aha, aha. ale potom jsem si to čekoval, jakože, že by jsem byl připravený. <laughs> okay, ok, A co tě, bavili tě starší, mladší, jak, jak to máš? Víš, že takto jsem to negeneroval. Ne, ne. A, a. jsi pustil, co přišlo? Jsem ja. jenom Slováky. <laughs> né, né, né. <laughs> né, né. Pustil jsem si to, co jsem asi v té dané chvíli chcel. Okay. Na, naposledy jsem záhu, záhu viděl záhul. Hej. A to bylo dost pestré. No. <laughs> záhul. <laughs> záhu, <laughs> <Pestré>, záhu, <laughs> to je hezké slovo. <laughs> Marka zápražně ho viděl? Samozřejmě. No to. Ano, ano. A líbil se ti? Ona si On asi tak, že najviac, jako, že nechcem to nějak. Ne v pohodě to. Rovnať, ale... Jeho dost cením. Já, já, já. Jsi čekal na ten rozhovor. Jako my. Roka ano. půl jsme ho přemlouvali. Ano, <laughs> fakt? No jasně, no jasně. No přemlouvali, spíš čas, no. Čas, čas. Ne, on tady byl jednou, ale vždycky tady měl povinnosti, no, že no, pro někoho no. fotil, nebo točil, že opravdu každý den byl, že si také nemůže udělat tři hodiny prostě pauzu, ale potom se to nějak povedlo. No, cesta byla asi v pohodě. Jasně. nejel no, sám, je. takže pohoda. Regiojet nebo Věši šel jsem Flixbusom. Flixbusem. Flixbus, to je okay. asi nejekonomické. Je, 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 a... To je jako student agenci, ale je, je, světle a... zelený. Šli jsme s Krátilkou, ona sice prespala cel, celou cestu. To ale je šťastná, a... to je projížet. Jakový, jsem zel. A co myslí všichni zase samozřejmě. Hele, dobře. <clears throat> Co ten Ryšo tam? Ale... No já to do, už jdu do něho pustit, jako. Hele, prosím tě, <laughs> já jsem chtěl říct jako tvůj blízký kamarád, ale když už to řekl, tak Ryšo Tury se mi řekl, že se tě mám uh, opýtat, proč se pořád fotíš s penězmi na čele na kalbách? <laughs> aj, aj, aj. na to jsem ani zabudl, no. Ty to to bylo... Víš čo já ani nevím, jak to přišlo, bylo to velmi spontánně. ale... to podal jako, že to je nějak jako pravidelný právě. Já ja jsem ja začal pít vtedy. Já okay. jsem ja začal pít na střední škole. Já ja, jsem ja dovtedy prostě bol slušný chaván, byl slušný Chavan. Jako my všichni. A, ano, ano. A takto. A pamětám si to, vtedy jsem začal za ten Vans skejtovač v Košiciach. Byl tam i Tom, a vlastně mm -hmm. spý, spýtal se na to, že či by som chcel. Ano. A na Kalbe samozřejmě. V Koloseu. A tam to začalo prošlo, že 10 eur, 20 eur a šlo to vyššie, vyše, vyššie. Vyše, vyše. A skončil som asi pri. 2000 čes, české tuna na Grand Prix. Aha, aha. A potom už nějak to... Že jsi to na čelo, jako jo? No, no, no. Načelo a k tomu drink, pivo, hej, alebo něče, čokoliv. A u koho to viděl? To je tvůj nápad. To byl nápad, len taky to, že spontánně, já daj si to tam, vem, dal jsem to tam a no, že všetci si to fotili. Že jsi někde v nějakém klipu 500 eurovkama nebo něco. Ne, na, to ještě nemám, no. Okay. To přijde. A, a asi to i proto skončilo, lebo už jsem na to nemal. Jo, už, nebyli, <laughs> už nebylo místo, na ksichtě, tam to lepit. Nej. Jaká je největší obrovná bankovka? 500? Ne? 500, no. Jo, 100, 100. fialová, krásná. A to ta tam byla na čele? Nebyla, ne, ne. ne. Vyhrál jsi někdy krásnou fialovou bankovku na závodech? Nie, ještě ne, ještě ne. A někde ještě... jinde? Třeba. Saska mm. nebo tak. <laughs> <laughs> ještě ne, tak veľa penězí jsem ještě nevyhrál. Ne, ne, ne. Mm, mm. Dobře, dobře. To přijde, to je jenom otázka času. Snaž, hej. <laughs> no, to většinou tak je, ale jak ty jsi to měl se začátkama, kde ty jsi viděl poprvé skateboard a vůbec skateboarding? No my, jsme se přestěhovali z Čech do Spisky. Mm -hmm. Počkej, já tak... bych tě přerušil, začni úplně od začátku, říkáš přestěhovali, teďka máme tady kluka ze Slovenska, říkáš přestěhovali, tak mi začni úplně od začátku, proč jsi byl v Čechách, kdy jsi se můvnul a jak jsi začal. Jasně. Tak když jsem měl dva, tak jsme zo Spisky šli do Čech tábor, tuším, hmm, že to je ale... pri českých Budějovice buď, buď, blízko. Yes. A... Ano, ano, ano. ano, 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 čišká, ano, ano. A tam jsem byl 6 let, <laughs> a jsem chodil do školy a tak dále. A vlastně moja mama s ockom mali tu pracovní ponuku v Česku, tak jsme tu boli a potom nastal rozvod na našich, hej, taková klas, hmm. klasická věc dnes. Yes, a my jsme se presťovali s mamkou a zo so sestrou zpět do Spisky, Vlastně, kde i svou babku, čiže její mamu. A Bicpiske je hned oproti futbalovému stadionu a vedle je skatepark. Mm -hmm. Takže já ja, jako malý som mal bicigel nějaký poskladaný, hej, A šel jsem se tam pozřet. Mm -hmm. A už jsem viděl skate, začalo se mi to páčiť, protože já ja jsem hrál i fotbal v Česku ještě, mm, to by som chtěl podotknout, Byl jsem jej kapitán, hej, takže útočník, obránce, záložník. Nepamätám tam za to. A za co? Aj. Za tábor. Hej, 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 ale ne nepamětám si už Tabor to. Tábor United nebo Real Tábor. No, to si těžší Žáci, a... ano, ano, bo to bylo ještě cez školu aha, aha. základnu, no. Ano, ano. teď asi taky flashback, <laughs> víš, že jsem na dres a No a chtěl jsem si koupit skate, ale bylo to strašně drahé, tak mi poslal bratranec a, a můj první skate byl asi takýto. Víte, co jsou v dračíkoch, ty je také... Tohle, co tady je za mnou? To ještě menší? To je ještě dobré. Jo, aha, aha, okay. Ale to bylo také, že ještě keď si ten plac dával z toho skateu dole, tak tam ostal pod tými trekmi, <laughs> víš, aj, aj, to. A vlastně z... zmestila se tam jen jedna noha. Ale vypadalo to tak normální skate. Ano, jo, ano, ano. Takový to, pro, to, bylo zračkářství. Hej, hey, hej. No, A on si myslel, že mi prostě poslal, že teraz mám být do konce života v lebo <laughs> máme takéto vzťahy <laughs> s bratrancem. <laughs> Ale naštěstí jsme měli kaze and skate shop mm -hmm. z písky a už to přišlo. Išel jsem do toho skate shopu a můj první skate byl na splátky. Já, a... a šlo to. Asi pro mě, to šlo. A... Jako ve skate -shopu, že si skoupil něco na splátky? Uh, ne ve skate -shopu, ale jeden, čo skateoval, uh -huh. on koupil bratovi skate, ale brat nechcel skateovat, tak mi to dal na splátky, ale koupil to v tom skate shopu, uh -huh. uh -huh. že bychom byli. Jakože... Presný, hej. Okay, OK. A tam si, to byla juniorka Hart. To už bylo skate, hej, jakože, mm, <laughs> to už bylo skate, no. no. a kde, jako kde jsi začal na ulici, na chodníku, na voskovaný obrubník, skate park, s kým si začal? Já jsem mal asi to štěstí, že jsem začal v skateparku. parku. Mm -hmm. A Fice... proti tomu varáku. Ano, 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 hmm. A to byl vlastně asfaltový skatepark. Tam keď jsi spadol, tak, a něco si spadl, tak nechcel si nič už. Už si nechcel žít. <laughs> a ty skatey, já jsem byl rád, že jsem se k němu dostal a tu dosku jsem už na tom asfaltu tak rýchlo zničil, že ani jsem ho nemal ještě splatený. <laughs> takže bylo to celkom také. No. Takže co, takže sezíl na nějaký třísce? Hej, jo. Samozřejmě. Ten tělo, mě, mě, jako on byl rovný. Mm -hmm. vieš. Na tom jsem skateoval, ale šlo to. víš. A kolik ti bylo let? 9-10, to bylo tak taky prelom, no. Jasně. Takže si dostával vybavení jenom jako na Vánoce, na narozeniny a takhle jako. Tak nějak, no, no. Co, co dal. Víš, keď byla na to moja mamka na, na nás sama, bylo to tak trošku těžší, no. Na nás sama máš sourozence? No, sestru. Jenom tu o sestru, pět jo. starší, no. Jasně. Hej, hej. A máme tady každého se ptáme, kde byl v prvním skate shopu? Byl ano. ve Spišskej skate nebo nebyl? Teda jo, ve, jo, Byl tam skate shop, volal sa KZN skate shop. Mm -hmm. Mali to, tuším traja typci. Mm -hmm. uh, a dodnes ještě jeden po sobě z pískej mm -hmm. Stavala vlastně skateparky, aj postavil KZN skatepark, v kterém mm -hmm. som ja vlastně začínal. Mm -hmm. Ogi, Miloš Ogurčák, nevím, či. Jo, to mne niečo To mi také říkal. Zdravíme Ogiho, děkujeme za skatepark, čau, čau. A za a jenom, skate shop. Já tu tý, zkrátku znám hrozně dlouho. Co to znamená to KZN? Je viacero týchto, ale <laughs> a, asi <laughs> <Okay>. asi <laughs> Takže, že je, že kozinec. A tam vlastně oni všetci bývali. To je št štvrď, alebo věš to je nad, nad spiskou je štvrď, že Koziněc. A oni od si pochádzali, hej. Okay, okay, tak to dává smysl. Tak, no, Počkej, no. když jste měli skate shop ve Spiskej Novej Vsi, tak tam jako jezdilo hodně lidí, nebo to museli jako, byl tam dlouho, že jako neskrachovali, že měli hodně zákazníků, nebo? Skrachoval samozřejmě čas časem, ale z písky skytal strašně veľa Fakt? A já jsem byl asi nejmladší z nich. Mm -hmm. Takže já jsem byl od začátku mezi staršími, začal jsem velmi rád, lebo aj v té hlavě trošku to šlo jiným směrem, nebyl jsem taký, že počítačové hry a tej, víte, hej. A ale potom postupně, hej, jako už se menila i doba, všetko bylo drahšie, tak museli pracovat asi aj mimo Slovenska, hej, tak už postupně přestávali so skejtom, alebo aj zranění. zranenia, hej. Mm -hmm. Tak sme ostali 5 asi, ale se fakt, tam bolo asi 30 skateákov, čo si pamätám. Někteří mm jsou -hmm. Niektorí sú už bohužel aj mrtví. Hej. Mm -hmm. Takže bylo to pestré spisko. Akože východné Slovensko, čo se týka skateákov, je podľa mě asi najsilnejšie. Jo. Více než Bratislava, jo? Určitě, ano. To je zajímavé. Určitě. Hej. A trochu mi to přiblíž, kdo tam byl nějaký takový ty top skejťáci ve když říkáš 30 skejťáků? Spišskej byl Adam, a.k.a. Ester, on už bohužel není mezi nami, hej? Je, je, je. Potom Josef Kalafut, uh, Klokan, nevím, či poznáte, Filip Frankovič, on byl... Uh... Klokana jsem znal ale jinýho, ty <laughs> <laughs> Filip Frankovič, on mal v board magazíně ještě, byl ta čo bola, šli traja skejťáci niekde do mesta <laughs> s, Peťom Mercelom a fotili. Nějako se to aj vol, volalo. Uh mm -hmm. okay, okay. Takže on, Jakub Šimoňák, on bol, on je bývalý o ol, olimpionik v Piončangu na Sanky, Bobby, hej, on se venoval potom tomu, to je... hej. To A ešte Tomáš Čekovský. To Severní korej. <laughs> <laughs> Peter Kočíš, hej. Počkej, Pyeongchang. <laughs> ty vole, to jsem měl ze země píslu, Ale počkej, po Piončang. To jsou, oni jsou dva, ne? Pyeongchang a Pyeongchang, oni jsou dva tam ty, ty, Aha, tam tak řek. proto jsem si to splet. Jakože rozpulené, rozpůlené no, ale jo, určitě jo. Olimpiáda nebyla v Severní Koreji. U, jako rozpulené jo? Ne, ne, myslím, ne, ne, tam nebyla. Tam, ne, ne, samozřejmě to byla legrace, ale, <laughs> ale proč se to jmenuje stejně? Teda, No nevím, tak Košice máš v Čechách taky vol, a na Slovensku. Hej. No jasně. Hej. To, to, mi, někdo právě říkal, že, že někdo mu řekl, Přijdeš za mnou na chatu, mám chatu na, prostě v Košicích a někdo zajímal na Slovensko a říká, já tady jsem, tak kde máš tu chatu? A on měl, to je někde tady jo, v Čechách, že, no? tak se trošku zajel. Oho. Trošku vyjádřil. No, je. Bylo ještě česko <laughs> <o. laughs> no. Nemusel mít pás. Uh, skončili jsme u té scény, no. uh, chci vědět ještě něco mi řekni o Spišské novej vsi, kde se tam dá skateovat, jaký tam máte, jak se to tam třeba jako vyvíjí, že si... Všechno zavřeli a už je tam jenom skatepark, nebo naopak, byl tam skatepark a teďka je tam i spousta nějakých nových spotů. Kdyby někdo jel přes spišskou novou ves, kde si tam může zajezdit? že ten skatepark je vynovený. Má nový beton vlastně podlahu a i nové prekážky. A ten skatepark, ten Miloš, hej, on ho stále jakože dává dokopy. Když je něco Právce. zlé, tak jako spraví to, hej, a stále sa tam jazdí, chodia tam z Prešova, z Košic, hej, prostě. hmm. Tam boli aj dokonca akcie, bol tam aj Hronek, hej, tam byly uh -huh. boli veľké akcie. Uh -huh. Aj Peter, Petr, ako sa par, pardon. Čech? Pražák? Áno, on je teraz umelec. Petrová? Áno, bol tam tiež. A aj aj, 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 aj Danek tam bol. Aha. Si to ještě pamatuju, když jsem byl dieťa, no. Jo, takhle. Jako dí, dřív... Ano, to bylo velmi dávno. Jo, hej. tak to... To, to bylo to... tak možná 2012, alebo okay. tak nějak, a to byly fakt dost velké akcie, i Price money tam byly. Si i prišli přišli, hej. <laughs> Divný. Jak <laughs> si řekl Petr, tak to museli být dobrý Price money. <laughs> a tam si, vtedy tam mi Lukáš Danek, ale to nechcem nikoho že obviňovat, ale jsme se tak stretli a vybil mi dých. Lebo jsme do, do seba no, že, uh, na, napálili, hej. A, je, a on vysoký vysokým speed hej, akože on mega, takže já ja jako prcek jsem byl na zemi Zvedl tě? Jasné, hej, hej. Já jo. Jo. Ja myslím, ja. že chceš říct něco jako, nebo... že... Ne, nebo. tak jsem se vlastně spoznal s ním, jo, aha, aha. <laughs> že mi vybil dých. Jo, jo, <laughs> on bo... to asi To nepamětá, ještě dobrý. Ale... <laughs> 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 ale hej, no, tak <laughs> Okay. No a jsou tam ještě teda nějaký jiný spoty než ten skatepark? Ten street je tam velmi chabý, jakože... Nedostou vám tam... tam nějaký nový baráky s takovými zítkama? Tak Vůbec mědeme, ne, co... ne, ne, jakože ale... pod podaj by, ale mm -hmm. to město nějak ten skateboarding nepodporuje. Mm. Hej? Nějak, já nevím. A kdo staví na Slovensku skateparky? Tady to dělá Mystic Construction, že jo? U, U studio a jsou tady třeba tři, čtyři firmy, myslím. Vy tam máte nějaký monopol, že jenom někdo staví skateparky? Víš, čo? Firmy jsou dve. Uh -huh. Je to tlak beton, toto má ogi uh -huh. a sketon. To mají ďalší kam- kamaráti. A ak to tak môžem povedať, tak sketon je západné Slovensko, trošku stred a tlak beton je východné Slovensko. Uh -huh. hej? On stává teraz vlastne strašne veľký skatepark v Košiciach, ktorý má byť už čo chvíľa hotový a jeho ho nadizajnoval Ryšo, Ríš, hej? Hmm. hej. Tak tam může... si nazazdíme, no. Jsou <laughs> tam aj menší sekcie, i yeah. větší, bude to pod takým mostom, má to mít i bazén betonový, hej, všet, Všetko. Hmm. A ty jezdíš rádiusy? jakože Nie, něco tam vím dát, ale radši ten street si dám, hej. Mm -hmm. Tyčky a tak. No. A je skate skatepark nebo street? Já ja jsem sk skateparkový typ skateparkový. Ako, hej, akože, určitě te, teraz za to dostanem hejt alebo niečo od někoho, se... ale, ale zaskytujem si aj street, hej, akože samozrejme, keď máme jít už točiť niekde, tak není problém, hej. Sice to trvá trošku dlhšie, ale skateparky mám rád, hej. Takže ti dělá problém třeba jezdit na asfaltu, protože ty skateparky jsou asi z betonu všechny teďka už, jo? Ano, ano. Třeba když jdeš někam, nevím, je tam zámková dlažba, nebo je tam prostě asfalt, nebo takovýhle. Ale viděl jsem právě nějaký tvý triky starý, že jsi jezdil buď to na takových starých skateparkách úplně ze dřeva rozbitý všechno, nebo na ulici dělá ti to problém? Ještě asfaltně, když jsem za začínal v asfaltovém skateparku, a dlažba a takto, například i st Stalin to mi robí problém. Stalin ti robí problém. Hej, lebo ja som, jsem, ja velký detailista a perfekcionista a já musím jít přesně na niečo a ak už má niečo že rozhodí, já už nemám board control, hej? No A Aj celkovo jsem v životě a že všetko toto musí být trošku tak. A Počkej, už, ne, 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 už, to, tá to, věc, vec, nebo jenom tak? Já tak to mám prostě. Nemusíš třikrát jako vypínat, třikrát zamykat, třikrát vypnout elektřinu, Lento. A plyn. Jo tak, Lento. To, jo, tak to je dobrý. Tak takže jo. i chodíš včas, jak jsme dneska zjistili? Radši přijdem skoro asi, hej. To není, vč z něho příkaz, to není včas, ale. <laughs> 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 včas je o pět minut dřív. <laughs> <laughs> ne, takže hej. Nemu jel spoj, on nemohl jinak. Určitě, ty je prostě do chvilnej nejperfekcionista. To ne, půže... mi to říkal, že mu tak jel spoj, můj cháze. To řek jenom tobě. Ne? Už mu to může říct normálně na férovku. A když točíš trik vlastně, když si točím trik, někdo mi točí a trčí mi trošku špička, peta. Neplatí. Chcem, a... chcem to mít čisté. Vlastně. No to jsem si chtěl taky zeptat. Dopady hej. vlastně triků, hej, musí hej. to být všechno super. A jsi hej. takový jako ten rozčilující, že jako to vrátíš třikrát a všichni by řekli, je to dobrý, a ty furt ne, kurva, je to prostě na píču. Přesně tak, no. ano, ano. Lebo, Chcem být já sám s tím spokojný, mm, hej, mm. tak skateboarding je o tom, že chceš ty no. sa zabávat na tom a ano. všetko, hej? To jsme se vlastně teďka bavili, že dřív tohle jako nebylo, že dřív se natočil vlastně ten vodejtej trik a bylo to dobrý. Ano, ano. A teďka už se soutěží i v tom, že málo kdo si dá do profilu nějaký trik, který je špatně vody, Jakože je jasné, že něco se najde určitě, že jsem si povedal, a, ah, kašleč. Mm. Ale většinou to tak nechcem, chcem prostě, aby to bylo čisté, pěkné. Mm -hmm. Hlavně pěkné. To je Já jsem se ti koukal na Instagram, máš tam flipy do všeho, ze všeho, přes všechno. Jsou nějaký triky, které ti jako naopak nejdou? Říká se, že těm, co jdou flipy, nejdou hella. Jak to máš ty? Víš, čo, flip do něčeho mi jde skôr, jako heel flip. Mm -hmm. Ale ak máme, backsideová strana je za mě lepší, jako frontside. -ová. Jasně. I frontside flip, backside flip a tohle. Hej, to mám jakože lepší, vychytané. No. Jasně. Hej. No jsou nějaký triky, který si říkáš za boha? To nejde? Fu, jsou, určitě, ale... Třeba jako na nolí, na feky. většinou ve, ve, ten, ten switch, jako switch kino, mm -hmm. to nevím na to přijít. Switch hell dá se, mm -hmm. jako da, a to, tak to jsou ľahšie trik, triky, ale <laughs> <Just> s, <je? laughs> switch kino, noli kino, do serky někde vo videu asi neuvidíte. Mm -hmm. To já nevím na to přijít nějak... Za Čo, za tu dobu, co skateujem, nevím, na to písť, fakt. To nejsi sám, nebo to přijde. <laughs> týdě, ale... <laughs> ale takže switch grind, switch from bore, switch from tail na nějaké menší zítke, to se dá, hej, ale to je tak prostě. No kdo chce vidět, jak Frederik jezdí, tak ať se mu podívá na Instagram, tam máš asi nejaktuálnější věci, že jo? Jasné, hej, tam přidávám no. přidám, že všetko, no. A ty když točíš, já jsem totiž koukal na YouTube, tam máš Vydá 11 let, 9 let a nejnovější 4 roky starý, pak no. tam už toho moc není, pak to asi přišel ten Instagram, že jo? No, no, no. Se spíš, jakože si říkáš, natočím někdy celý profil, který dělají kluci z Darkslidu, určitě spousta jiných lidí, ale já je prodávám jako <laughs> příklad, tak jestli píš, jedeš takovouhle letou sociální sítí, ty Instagramy, nebo jestli si skováváš nějaký triky, aby si jednou za půl roku, za rok udělal nějaký... Pf, dobrý part. Co by som pár, akože určite streetový a posúbne sa na tom pracuje uh, so Števom, ktorý točil LR, hmm. takže s ním. A hmm. Ak mi niečo vidie, tak to bude práve v tom videu. Tak neukazuješ tyhle triky, co si skováváš prostě na Instagram. Něco vidie zo so streetu, čo aj točím zo so števom, tak to je len čisto, že pre ambasador, že in... Instagram, A i prostě aj teraz jsme točili v Bratislave, tam uh -huh. takovou dvojtrikovou serku, to jsem s ním točil, a to šlo prostě v, v vonku, že. Máš tohle třeba, když si už řekl, že jezdí za ambasadors, máš tohle už třeba jako ve smlouvě, že musíš třeba jednou za týden dát na sociální síť něco označit je, nebo to je jenom na vzájemný dohodě a je to jenom plus? Je to také volné, jakože uh -huh. jasné, že ten tag a toto tam musí být někde, uh -huh. prostě vidno, že jazdím za to, ale není to také strikné, hej. Já ja tam, nie som tam pro, hej. dostávám dosky. Takže možno časom ten pro aj budem. <laughs> A možno potom sa to aj zmení, hej, ale je to fakt akože dost kamarádské, Som rád, že za nich jazím. Kiko mi vlastně pomohl, aby mm. som sa tam dostal. Mm. On mal taký skvelý nápad, že nikto vlastne na Slovensku nejazdí za ambasádor, že by to tam prezentoval, keďže on je už tu v Česku. Takže jsem jediný vlastně na Slovensku, čo za to jazdí a mám možnost to ukázať. Je hmm. ambasador z desky. <laughs> ambasador z desky. Ukaž tu jednu desku, o kterou budeme tu... Tu, ambasador zase. tu, tu asi. No, <laughs> děkuji. Bo, vyd, fajn, no? Jak <laughs> jsme řekli, máme tady dvě soutěže. Tak tady je první z nich. Přijďte k nám na Hero Hero, kdo chce vyhrát tuhle ambasador. Z kolikátka? To je 8 2 5 Takže, se neleskne. Tak děkujeme, že s námi přinést. To je první soutěž, ještě bude jedna. Ale když už se bavíme o tom ambasadors tak proč ji neukázat? Jsou na tebe hodný v Ambassadors? Určitě. Jo? Ano, ano. S, kým, s, kým, jednáš o všem? S Pitěm? S, mach, s Machym. Machy vlastně teraz je po novém manažer. Jo, Pitě už není, jo? Mm -mm. A co je Pitě? Já on... Co víš? On, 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 asi... 35 mm si rieši, ale tento rok začal Machy. Mm -hmm. Nevím, či jsem to mal povedat, ale je to tak. <laughs> <laughs> tak už seš provařený, Machy. <laughs> už to všichni vědí. Jako tý manažer je teď Machy. Ano, okay. ano. Ještě jsem se tě chtěl zeptat, tady mám poznámku. Když jsme se bavili o těch skatechopech. jezdil si za chill Store, tady byl Matěj vlastně, říkal jak jsou teďka na tom skejtšopy špatně, takový ty kamenný, ty tradiční. Jak ty to vidíš tyhle starý tradiční skate shopy versus jako kupování online přes internet? A ty jenom online chopy třeba. Ještě bylo by dobré, kdyby se to zachovalo, že stále ten kamenný šob má většinu hodnotu, ale tato doba je taká, no, že to je těžko s tím asi. Že třeba je to přesně, jak říkáš, my jsme měli shopy, že jsme tam třeba sešli, pustila se tam kazeta, koukalo se na skateový videa, potkal se tam nějaký lidi, kecal si s nima, mm -hmm. že to je takový vlastně jako klub, se dá říct, že to byl dřív. Ano, ano. Tak v, tomhle, vieš, v tomhle... čo, já i do čistého chodím vám, aj keď jazdím za cube, mm -hmm. My jsme prostě stále feláci a stále se tam setknieme, dáme si pilko, zahráme si kocky, okeš. hej. A potom. <laughs> hrajete? tady hrajeme o panel. Hej. Bokoľvek? My tam začínáme nejmenšími na, mincami a potom, keď se už ty cash na, na Bali, tak potom už jdou papírové. Tak hrotba, jo. jo. No. A jako hrajete, nebo co? Nebo jak se to jmenuje u vás? kotkie takhlen se to volá nějak tak asi jako 31 jedničky, že 1000ka 36 je 600 tak... hey, a tak tak a potom 1 2 3 potom 4 5 5 6 ale jo. začal největší hrát smrťák smrťák Něvím, vědč, jak a. to věčtu a kolik hrajete že by třeba se Petr Horváth znova přidal <laughs> <dělat? laughs> s Lukášem <laughs> Daňkem <laughs> a podobnými <laughs> ne no. to nechci spít smrťáka no okay. já moc s tento hazard ne, tak. No. Ne? A à... úplně se ti rozdáří do očí, jak to Takže ty si ty skatechopy zažil jako ještě, že tam scházeli lidi, nebo to už bylo, jenom vyloženě v okupování věcí, koupil z Vodešels? Právě ten spiskej skatechop jsem zažil, hej. Jo, jo, jo. Spiskej mal dokonce aj vzadu mini rampu. A tam se aj pilo, já jsem ještě tedy nepil, já jsem byl jen pozorovatel. A viděl jsem tam hoci jaké zverstva, hej, takže zážil jsem to, hej, veď to bylo čo rok 2009, 2010, to ještě vtedy. Aké jsi viděl největší zverstvo. <laughs> Já jsem se nechcel to... Musíš, jak to nakous a <laughs> jdem do něj. Největší zverstva byly v Košiciach, v Koloseu. <laughs> ok. Akože fakt tam, když byla i ta Kasovia a přišli aj Zender, Gabriel a všetci tyto, Kishot, jež už bohužel, neboj, hej. Ano tak tam boli také zverstva, že ja som sa tam aj bál byť někdy. niekedy. <laughs> aj, akože, aj Rišo, akože... Počkej, Rišo, to není Aj možný, Rišo ne? bál, jo. To Ríš... ne, ne, nie, nie. Rišo bol ten tlaker. no, tak to víme. Tlaker. Rišo bol extrémny tlaker a já si to veľmi dobre tam. Veď aj na mystiku jsme ho určitě si mo mohli zažít. On říkal přece, že šel rovnou celý od policajtu na nějaký ten závod do A, no, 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 no. No, no, no. on, ale on byl dobrý v tom. <laughs> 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 Jej, A zub... jaký zverstva máš na mysli, že se buď to hodně vožerou, nebo že něco rozbíjejí ty skejťáci, nebo že řvou na všechny, nebo co, co je zverstvo tak pro teba? je taky basic, by jsem povedal. Okay. Ale viděl jsem přímo, že. Například aj ten Zender, priamo som viděl sex, že v klube, v Koloseu, při pri, pri party a viděl videl Super. som, jak sa tam prostě nakladá, Super. Ah, <laughs> no, no, no. <laughs> no, no, no. Ale tých zverstiev by bolo viac asi aj ako akože má zverstva, <laughs> ale hoci aké bitky nezmyselné, aj z Darkslidu s, s, Pekom, hej, videl som, že Kubo teraz z předvisku si nespověděl, dal pekový facku, hej, na, na Kalbe, si hej, se tam děli, jo. takže, ale úplně zbytočnosti, no jak ty hejty jsou teď hej, že striťáci, súťažiaci, zbytočnosti to. To máte na Slovensku, jo, tohle jasné, to, já bych říkal, že tohle tady nemáme, ne? Já vím, že tady máme, jakoby, repre a kórová scéna, takové, jakoby, hejtíky všude. Já si myslím, že pod tu repre patří, jako ten YouTube, repre závodníci a tak, ne? Ano. No versus core, ale jako tady říká Fredže že to, že jako skateparkáři versus streetáci. Oni tam nemají moc těch youtuberů, to mají dobrý. Hej, to je naštěstí, no. Ty jsi nejsilnější youtuber skateový. <laughs> <laughs> máš nejvíc sledujících, máš to zmáklý. Ne, ne. Nemáš, jsou ne, jako ne. víc jako skateáci na Slovensku. Nepočítám teďka Marka, nepočítám Makaka, nepočítám Ryša. Sú asi, kiko tiež, ne? o toho už beru jako pražáka. Jasne, on, on už to je dost do, ale ja ten YouTube nemusím tiež, akože, hej, to ja by som tak aj o sebe povedal, že mne to nevadí, nech uh si -huh. každý robí, čo chce. Hey. Ale ja chcem být tak tak v strede, že jo. aj s tými s aj s tými skatepark, hej, že aj si za za, za súťažím, lebo ja neviem. Keď som na súťaži, to není len o sú, súťažení. Su sa tam stretneme, nie? Poskytujeme si, hecujeme, nie? To isté sa robí na strite. Ale niekto to bere až moc tak ne, zle. Práve, práve, že ne, každý to bere tak, ako to teď řekl. No. Hej, a ja to tak. A, hej, já ja, som rád, že tam príde moja priateľka, príde tam moja mama sa i na mě poz, pozrieť ktokoľvek. Stretneme sa tam noví ľudí a čau, ja som Hej, a nie, že idem teraz súťažiť, tak poďme sa z toho, ja neviem, posrať. Hmm, to je hezky, to jsem dlouho neslyšel. Tak si dáme na uvolněnou kolečko. Ojej, oh na to jsem se těšil. Ojej, oh tak se těšil nebo i připravoval? A jako i připravoval, když jsem mal to rameno <laughs> vyklobené <laughs> nedávno, tak jsem... Chcel byť na to. Ready. No o tom se budeme ještě bavit, Jasné. o, o tvých zraněních. Tak, tak. jsi tak montoval takhle volno. <laughs> Myslím, že to máš tady takhle připravený, takže pravidla znáš. no akorát takhle to musíš zase do krve jo, utáhnout. Ní, jo, takže odmontovat a datu, hej. Hej, a zase úplně. To to. Dobrý, polož si to. Ano, Víš, ano, <laughs> pravidla jsou <laughs> pravidla. <laughs> <laughs> Tři, dva, jedna, teď. No, tak to takhle to přece nemůžu utáhnout. Já, vole. Ne, Jirka Kuče. Jo, Jirka to natáhnu, fest. Ikea, víš. Pojď, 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 pojď. V těch výrobcích to musíš utáhnout do mrtva. Jo, hele, tohle má novou, novou taktiku. Tak první už nebudeš. Ne? Mm -mm. Nežim. Tak pojď, že budeš říkajíš 28 sekund, 11 setin, což tě řadí hluboko do startovního pole, teda do To se dozvíš v grafice, kdyby se to měli vytisknout, tak už máme dvě A4, a se to tak počkej. Ah. <laughs> Takže Děk 28 sekund, 11 setin. Čekal jsem, že tam méně, no. no, no vidíš. musíš víc trénovat. <laughs> to všichni tady čekají. <laughs> no, to, je to ježdění ve skateparka. <laughs> musíš víc lámat, abys víc měnil. Ano, ano. <laughs> tak dáme si, dáme si, anebo si tohle schováme ještě napak. Mě zajímá, to je to tam docela. máš napsáno kerky, ty jsi nějaký hodně pokérovaný? Mám také, no, kérky. A co si kéruješ na sebe? Čínský kuře, draky. <laughs> Zvědí mě ukáž, ukáž. Víš čo, tam je, small to, world. Sran, ale je to nějaký tak Ale to je nějaký určitě umělcem, protože si děláš sám? Víš čo, to jsem tak viděl, jakože není to přesně to, co jsem viděl, ale taká len trošku inspirace uh -huh, a okay. potom si to tak trošku víc doťukneš, hej. Okay. Potom mám také to, hej. OK, to bylo vlastně moje prvé tetování. to mi tetoval Hanetlak. Hanetlak, ano, toho si taky chceme, no. jsme teďka v komunikaci. A potom mám taky to, hej, také, len také jak minim, minimalistické, hej. I wish I knew. A tak z Krymu neseděl jsi za něco ještě? <laughs> Doufám, <laughs> že ani nebudem, no. Ještě, kotvu nemáš někde, kotvu <laughs> ne, nebo ne, srdíčko. Ne, ne. A jenom ruce Ale nebo máš schování ještě? Ještě mám i blesk na Blazky, no, hej, je, hej. Mhm. A tu mám takovou taky, já, čo to je? Moje prvé tetování to ani nechci. nechcem. hej. hej. No, okay. <laughs> Lesk McQueen, no my, my, to by, nás zrovna zajímalo. Tě, Jano. To by nás zajímalo. Eržika. <laughs> <laughs> to by nás zrovna zajímalo, ale to první tetování. ano? Fakt, fakt, tak my... ho ukáži, jenom nám, to nemusíš ne, To je jen taká link, linka, hej, taká tu, že také listočky, to je také... Ne, jo, vidím tu to... je blesk, ale A jo. tu. Jo, takhle. To je také, já nevím, co jsem si vtedy okay. myslel, je to taky dost teplé, no. Ne, to půjde. to, jo. ne, No a sranda, že ten blesk mám vlastně na té nohe, kterou se odrážím. A to jsem vtedy mi to ani... Ne, Já myslím, že to bylo... No jsem goofy, víš, je to na ľavej, takže... A jak se říká, když si uděláš první tetování, tak pak se... Každý rok si chceš nechat něco, máš to stejně? Nebo už tě to jako přešlo a říkáš, že je toho dost, už nic neplánuju? Chcel by som, ale nějak to neprudím, jakože většinou to nechávám na takou, že pontán. Ano, ano, A ty mračíky to bylo vlastně v Brně? To ma tetoval Brně? To Kdo má to tetoval vlastně? Na furt tato? Na furt tato. A to to byla sam, samozřejmě kalba, hej? Tak sa to ve spotu? Bylo to v Bylo to ve spotu. Ano. když projdeš spot, tak z druhé strany je tetovací salon. tak tam to bylo. A v spotě byla vlastně vtedy Vance představovačka ano ano. Ano, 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 Lizzie Armanto. Ano, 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 jsme se potetovali. Aha. O co jsi dělal v Brně? No tam jsem byl na no ještě jsem vtedy za, za, ten vans, to říkáš, já byl už. <laughs> ne, já tady přemýšlím zase, že holi, koukám, že si je ve obraze všechno. Jo, vždycky, když koukám takhle mimo, tak já tady kontroluji všechno, jestli funguje, jestli nám se něco hej, nevyplo, jo, tak tam. to bych nedělal z neúcty k tobě. <laughs> Ale a jak často jsi v Praze třeba? Už tak často ne, keď jsem byl menší a ještě jsem tak, že nepracoval vela, tak jsem tu byl častější. Mrzí mě to, že teraz jen tak, ale ten čas no je taký. Ale zase začal jsem za ten ambasador, takže už tu častěji asi budem. budem. Například i v marci. Mm -hmm. Mám tu zase přijít vlastně a budeme skateovat. To už snáď budu skateovat. Lebo... Natáčet nebo jenom skateovat? Natáčet, no, v cl clandestino. V mm -hmm. hale. To má tam jeden Španěl nebo někdo z Jižní Ameriky, teď nechci hey. se dotknout. Já to poznám se je... z Honzu malého, Jo, ten, mě tam taky, hej. táhl vlastně, Honza malý. Já, je nevím, jeho, si, no, já, nevím, jestli, no, já to je jeho hala, nebo jí má s tím, s tím Španělem. Ale něco asi Pojďme, s tím má. těchto no, no, no. <laughs> a tam jedeš? Ano, ano, no. tam a? máme něco si nějakou montáž natočit a má nám to i Bob kamera Bob to bude točit, jo, Bob Ausner. Jo, takže to vidí, no. Ok. Potom asi na skate roku. Alebo okay. tak. Šlape do toho takhle jako machy, že říká, že jako má připravený nějaký takovýhle víc jesů jako dohromady, že udělá nějaký street profil. Hej, má strašně veda plán. a no? drží mu palce, machy, držím mu palce. <laughs> to... <děk> My taky mu držíme palce. A kd, kdo je teďka ambasador, tam No já, Kiko, Rajcho, Meli, Me, Melon, Meli, Melon. Mel, no. Mel Gibson, nevím, hm. co říká. Potom tam je Laura Žačková, že? Ano. Potom... Doris Stejskal, on, hej. Honza, ponovom, malý, Ano. Bo on je vlastně čerstvý, Aha. hej. A potom ještě taky mladý, ještě mladší mě. Viktor Janečko. Tak mm -mm. to nám nic neříká. A ne? na si nespomínám. Ale to je asi, asi flow team. Ale já, Reichl, Kiko, Honza. Ačko. A asi, no. A kde cítíš větší pohodu, když takhle jezdíš s, nějakýma, s nějakým týmem svým, sponzorema, nebo když seš na těch závodech a je tam všemožná skvadra? Co je pro tebe lepší. Kde jsi víc uvolněný, kde nejsi tak nervózní? Při natáčení nebo při těch závodech? Já jsem asi všadě. Taky, co, že... jako nervózní? Nebo ano, ano, ano. Že... Jsi nervózní? Hej, zo začátku jsem asi tak všadě, nebo hmm. Já mám, vždy, jsem som mal strach zapadnúť. Aj neviem prečo, ale vždy som mal také obavy, že čo keď s někým si nebudeme rozumieť, bude problém, hej. Takže asi všade, ale na tej soutěži, když si dám tie sluchátka a idem si vlastně sám za seba, hej, tak tam je to asi skôr také lepší za mě. Mm -hmm. A už máš na těch závodech vždycky, jsi takový ten, co si vymyslí sérku, a pak jde, nebo jako si říkáš, tak třeba tady zkusím tohle nebo tohle. Většinou to mám, čo v ten den mi půjde to tam. tam. Nejdem to teraz, že idem tři dny před soutěžou uh, tam a idem si naskytovat park. Jo. Taky nejsem, hej. Takže já tam přijdem asi hned a čo mi půjde v ten den, lebo však nevyspí vždy dobré, hej, a nejde ti flip ten den, jak by si chcel. Tak je to také, že čo v ten den, tak mm -hmm. do toho jdu. Tak teďka dostaneš buď anebo. Ano. No. Jsi to řekl krásně, No přesně nikdy nevíš, co ten den se bude dít. Nepůjde ti kino, nepůjde ti ani helo. Běžnej den. Normálka, <laughs> takže normální závody. Hele, tak buď anebo jo. Hele, New York nebo Los Angeles? LA, Los Angeles. Bills? Nebo, chcel sem. Z, z Ameriky jako je to první místo, kdyby se ti někdo zeptal, kam chceš v Americe, tak je to LA? Ano, lebo vidím tam tých skejťákov. Uh -huh. Že tam to je také jak po, A chcel bych som to vidět, aj, akože jasné, že některé spoty by som asi ne, akože nezaskejtoval, ale aspoň to vidět a aj, s, s, nimi stretnúť, hej. A když teďka jako takhle máš v plánu cestování někde někam jet po světě, tak spíš bereš vohled na tom, zaskejtuju si tam, nebo že odpočinu si tam? Jako jestli chceš jako na pláž, jako k moři bez skejta, nebo spíš jedeme tam do Barcelony nebo kamkoliv, dá se tam skejtovat. Teraz, asi když aj tím s so, so štěbom, mm -hmm. uh, asi ten skate skvornou, nebo máme v pláně do Španělska točit, mm -hmm. ale samozřejmě nemám rád také, že někde přijdeš a někdo ti diktuje, co máš jakože robit. He? Já jsem to zažil a nemám to rád. Prostě chcem být taký když dneska nepůjdeme skytovat od 9., ale půjdeme od 10., tak půjdeme, hej, Nic sa prostě nestane. Tak by som to chtěl. A kde jsi to zažil? Co jsi říkal, že si už zažil, že tě to někdo To bylo velmi dávno, to asi ještě, když jsem byl dieťa a ne ne neveděl jsem povolovat dní. Mm -hmm. Vieš, a stále jsem už, OK, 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 sklopené uši a OK. Umíš už teďka říct ne? Učím sa to. Každým rokem učím sa to, je to ťažké, ale... Se to. Tak díky, že si Honzovi, když ti zavolal poprvé, neřekl, ne, ale řekl svému, ano, že přijdeš na rozhovor. to, <laughs> Jasné, ano. já jsem velmi rád, lebo Nebol jsem ještě v takomto mm -hmm. a budem rád, když je něco také, je to súčas skateboardingu, ale i mimo, jako, je... Jasně, to, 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 skateboarding má hodně velký zájem. No, no, no. hm. Tady takový mediální trénink dostaneš. <laughs> Do dobrého rána. Z <Hele>. Notorious B.I.G. anebo Tupac? U, těžká otázka, ale asi ten tupek. no. Dobře. Hele, vysávat anebo tepovat? tepovat. Co nesnášíš doma za práci? Asi ten riad. Omyvání riadu, i když máme myčku, ale já ani ju, nechcem ani ju nakladať. jo, takhle až. Robí jo. mi to v nějaký problém, ale nevím, proč. Já Všetko povysávám, utrem dlášku, prach, všetko to ok. Nebo vieš, jak jsem ten detailista, no tak jasný, ten prach musíš všade, dát. No ale toto, to musí, jakože, priateľka. Víš o tom, že tady máš celou dobu nějakou bílou tečku? Ano. Předtím ti znováhávám. Ještě raz. <laughs> Ty jsi <seš> zlej. <laughs> hovisko, musím ho vyzkoušet, Ale <laughs> alkohol nebo drogy? Tak to je to jisté asi. Já, no, alkohol, samozřejmě alkohol ale... Je to droga, ale, tím ale já jsem drogu nemal, takže ten alkohol. Výborně. Hm? Nebo výborně, no. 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 výborně. No výborně, no. no. <laughs> <laughs> ale z slova nebo mluvit slušně? U, to je tak 50-50. No? Lebo musí být aj sranda, jako tak ne, s prostými slovami. Samozřejmě. Stalin nebo Štvanice na zbytek života? Štvanice. Já ti tě... odejdi. <laughs> S <bohem> tedy. <laughs> ne, to, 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 to Ale je... já ho rozumím, no, ale vyrosteš ve skateparku, hey. ve hey, skateparku. to, to říkal přece Dan Eliášek, který hmm. byl naposled, tak taky řekl Štvanice. To je asi hmm. taky jediný ten důvod, že? Hmm? Ne, já toho děsto, to dětstva, no, že Když jsi říkáš, že Štvanice vždycky, sam jsou největší překážky, zažil jsi v nějakém skateparku větší překážky než na Štvanici? Jasné, hej. přímo v, v té Amerike, na té Tam to bylo obrovské. A je to, myslíš, jako lepší jezdit ve velkém skateparku právě proto, že pak umíš všude jako vyskočit do všeho? To máš radši mít? Určitě to pomůže, lebo aj teraz se zimou v té Bratislave a i celkovo na Slovensku, my nemáme kde až tak jazdit. Mm -hmm. Já jazdím v Hengery mm -hmm. a tam ty prekážky jsou vlastně vytvorené pro děti, pro kurzy a toto. Takže moc cestu zimu se nemáš až tak posunout. Hmm. Hej, Ako by si chcel. Jenom udržet. Hej, je tam, nejvyšší prekážka tam je zítka na zemi. Hej, a to je, čo, zítka je fajn, aspoň hmm. niečo, ale už člověk by o této době chcel víc a pevně důfám, že tomu sketonu nebo tlak betonu se podarí. Hmm. Nie, něčo betonové. A vevnitř ještě. No, no, to. To, to ale vnitř ještě, jo. To, to, ver. jaké pohádky? je <laughs> no, no, to. Rozprávky. Bys, Rozprávky. By chcel. Dobře, hele, Marek Zápražný nebo Roman Lišivka? Záprach, no. Záprah asi je tak. Záprach, jo, mu Záprah? Záprah, no, zápraška. Zápraška. jo. <laughs> Nepoznáme se sice, ale on. To přijde, nebo? Ne. <laughs> to přijde. DC a nebo Vance. Vance. Vance, Vánc. Dobře, oh, no. Sorry, Podědi po druhý. Sorry, <laughs> Pepe, počítal <laughs> jsem ti <laughs> odpovědí. My s Honzou říkáme DC. DC samozřejmě. <laughs> samozřejmě, nejlepší firma na světě. Takže jste dva proti jednemu, takže to no. nic, hej, to. Přesně tak, to se anuluje. Hele, uh, radši pivko nebo vínko? Pivo. Jo? Prvé, co jsem přišel do Prahy, jsem si dal pivo ku Svíčkové. Ke svíčkový pivo, jo. Ne, jo. Hele, ne, Ne, že to, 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 se říká k mastýmu, že? No, se dává, jasný, hej, ale ale... přece ty knedle jenom musí plavat, no. A máš svoji značku piva, kterou piješ nejradši? Pozeň. Pozeň. Jo. Pálko, jo. No, má je klasickou pozeň. Tak se můžeš zase vrátit, Ale prvé pivo, co jsem pil, byl Budweiser. Budweiser. A bylo to tu v Praze. Aha. Jsem prvýkrát ochotnal pivo, no. A kolik ti bylo? 15, 16. Dobrý, tak nic, jdeme dál. <laughs> <laughs> tak díkám <já laughs> se, že řekneš 18, 19. <laughs> dobře, dobře, dobře. Uh, skatepark nebo ulice? Skatepark. Zase. Nenachytám. To už to opakuje několikrát jiná otázka. <laughs> Jsi na překážkách nebo na obrubníku? <laughs> Hele, skate, chtěl bys být radši skater of the year anebo vyhrát tampu pro... Ťažká otázka. Skater of the year. Jo? Ano, áno, ano. Bez ano, ano, ano. <laughs> no. Hele, pan Fico, anebo pan Mikuláš Černiák? <laughs> Můžeme to preskočit? <laughs> Dobře. To Slovensko nebo Československo? Československo. Já jsem za. Ty jsi jaký rok narození? 2000. Jo, takže ty jsi ještě... No, já jsem, jsem minul, právě. to minul, ale tak to málo ostať. Hm? Zajímavý. Mohli jsme mít... Chtěli jste pražský hrát mi zase Tatry, no. mohl by to být díl. Easy business. Sakra. <laughs> chtěli bys radši bydlet na Slavíně nebo v Petržálke? Doufám, že nebydlíš v Petržálke. <laughs> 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 ne, ale asi ta Petrška skoro. Fakt, jo? Hej. Už to je jako dobrý? Lepší? Kvalit. Některé části jsou lepší. Nám tady zatím nikdo neříkal nic hezkého o Petržálke. Jako. Já to tak až nepoznám. A, já, víš, já Teraz, keď tepujem, já prejdem celou Bratislavu a i a, hej, a ten, ten, ten Slavin, tam jsou boháči a tam, tak, hej, Většinou. No, he, hezký domečky, jsem myslel. Hej, no. ale zase, že bych si na tom tak potrpěl, Nem, začal ne, hej, ale možno, že je to otázka budoucnosti, hej, ale. Jsi skromný chalan, nechceš teďka virtuální takové nebo bavoráka novýho. Proto jsem povedal tu Petržálku okay. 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 a některé časy jsou už aj nové tam. Takže to asi, no. Ale ta, ta stoka, jakože, určitě ne. To, mm -hmm. to. mám z toho strach. Okay, okay. To mi všichni. Stravíme Kuba Kryža. Hele, názov stavby anebo kontrafakt? Jestli si pamatuješ ještě název stavby. To Nejo. Ne aha, do prdele. Tak počkej. Tak H1.6 nebo kontrafakt? <laughs> kontrafakt. OK. Který z kontrafaktů, jako spíš seš rytmusák nebo spíš seš egař? A nebo Anis. Anis. Akože, jsem jich teraz vůbec. Yes, yes. Ale ten starý album Kontrafakt, nevím, co to bylo, já si to ani Era. ano to. Tak Rytmus. Okay. Rytmus. Já jsem nevím. právě slyšel, když jsi se říkal, když jsme byli v tom Liptovském Mikuláši, že Prej Kontrafakt tam poslouchali i skinheadi u vás. Naozaj? No. no. Že Prej, jak on tam repuje, že jo, neberu drogy, nikdy neberte drogy a tohle. Takže to Prej poslouchali i skinheadi. Wow. Nesetkal jsi se s ne. Vždycky nebyli nikdy moc chytří, tak <laughs> to je <laughs> pravda. Ani si nevšimli, Hej. že jim zpívá. Jakoby Ale pamatuju si skinheadov z Písky. Fakt? Pamätám si dodnes jich. Vy jako, jste tam měli dvě trošku, si myslím, ne? Hej, pa si, že chodili v takých bundách, víš? Bombry, no jasně. Boy, a boj, a ty Kanady, ale co to bylo? Jaký měli kaničky bílé? Černé. Černý. Kdo měl bílý, to byl náckové, kdo měl červený, to byl redský. A černý nevím, co byly. Tak to jsem se naučil, Spišáci. Spíš, Oni měli celé jo, černé, jo, jo. černé, ale byli taky vysoký strašně, víš, já jsem byl ještě taky, že prosím, chce mi spreč, ale zažil jsem to. Hej. Neublížili ti nikdy? Ne. ne. Tak to nikdy jen. jsem se za celý svůj život nedostal do fajtu. Nikdy jsem to ani nějak nevyhledával, akože určitě bylo i možnosti, <laughs> uh, keď jsem byl v tlaku, alebo někdo a z prosté slova, ale nakonec se so to otutlalo, že okay. to však prestáňme, zabavme se a nejdeme se to být Jo, kež by to vždycky takhle fungovalo. Hele, párek v roli nebo hořčicí. Mix. Mix? Mix. A hodně nebo málo? <laughs> Vela. Vela, jo. Velá. Já to nenávidím. Já vždycky, když přijdu na pumpu, to se dávám jenom na pumpě, tak vždycky řeknu jen tak trochu, přednesnáším, jak ti to spadne dolů a máš takovýto poslední sousto jenom už ten rohlík a je tam Aha. prostě tolik s tou orčicí, To jo. a Tež... zkusil jsi si to tak vytláčat? <laughs> jak tak pastu. postupně? No spíš bych to potřeboval zatláčet, <laughs> aby byl ten, ten párek <laughs> až, <laughs> až <laughs> párek až dole. <laughs> Hele, uh, Dara Rollins nebo Marika Gombitova? Gombitová. Mm -hmm. Mm -hmm. Přemýšlel jsi si, že by si dal si někdy do svého profilu třeba nějakého slovenského interpreta? Nebo se Určitě jsem přemýšlel, ale bylo by to velmi těžké, koho si tam dát. Ne, Já ja nevím, či, či by to ku mně jako osobe pasovalo, jako i ku môjmu moj, štýlu. No, Takový mekyk to by hlíbil. <laughs> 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 Takže musel bych to, musel by som prumať part, který bude a potom to jen skúšať. Ale hudba bude nejtěžší věc. čo? Mm, to už vidím. Důblatánk Skôr by som si dával asi do profilu něco bez pevu. jo, bezprevů. instrumentálku nejakou. To nikto nepozná, že to je slovenský, ale... Už by do toho ovce se neozvala <laughs> občas. <laughs> <Whenever laughs> Bača něco. Hej, no. No? Folklo, no. vidíš to, to ještě nebylo tady člověče. Tak možná, že s ním přijdem. No. Nějaká bratislavanka. <laughs> <laughs> Hele, obě ruce leví, anebo obě, ruce, eh, anebo obě nohy leví. Ruky, asi, že by se mohl sk skateovat. Jo, za v práci nic moc. <laughs> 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 <Ses tam. laughs> Dobře, halušky nebo svíčková? Halušky. halušky. Halu... Vysvětli, prosím tě, tady divákům rozdíl mezi českou svíčkovou a tatranskou svíčkovou. Je no, Já jsem si dal totiž na Slovensku, jednou tam měli svíčková, ta transká, říkám dám si svíčkovou a přinesli. Tady je ta vomáčka taková žlutá, že? Ano, a tam ano. byla prostě hnědá. Tam že? je, nevím, ale je víc svíčkových. My máme aj tak, že je zostruhaný, mrkví a je tak strašně hustá, uh -huh. někde je aj tak. A to je úplně šit. Jasně. Ale ta, ještě ta tmáva je v pohodě. Okay. Takže to si mal ještě taky střet. Ale ta, co tam je, to vidíš normálně na mrkvu, je to světlé, nemá to farbu, to je úplný hnoj. Jo, ale no, já jsem si v Praze kdysi dávno, na letný, tak jsem stal svíčkou, do se bílou věc úplně, úplně bílý celý to bylo. Hmm. A já jsem byl tenkrát ještě jako hodně hloupý a <laughs> nevrátil se. Kam moc. <laughs> a ne, jako to dobrý, takže těch svíčkových, jak říká Standa, teda jak říká Zdeněk Polarajk se svíčkou, je to jako s prdelní dírou. Každý má tu svou. <laughs> ne každá ženská udělá jinak, že ty rodiny to je jak no s bramborovýma salátama. Řek, hezky. Takže halušky nebo svíčková si řekl co? Halušky. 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 Hele, hm. radši v teplákách nebo džínách? Džíny. Džíny? Určitě džíny. Široký úzký. begi baggy, baggy, baggy. jeans, no. Alright. Někdy jsem nosil skinny, strašně skinny, skinny, keď jsem byl malý, ale teraz baggy. Zakryje to je, že jsem taky chodý. ale <laughs> koupat se radši v Jadranském moři, anebo v liptovské mare? Uh. Liptovská je už dost taká špinavá si myslím, takže asi to more. Sam, uh -huh. Za mě byla hrozně studená. Hej? Ale hrozně. Jakože 40 stupňů a ta voda měla třeba 2 stupně, nebo já jsem to <laughs> vůbec nechápal. Ale ta jako... Ta ale... <laughs> Ne, já jsem to vůbec nechápal, jakože jsem byl pak dost jako... Po... Ako kupe sa tam posraný. určitě, ale já, čo jsem bol, tak jsem len bicykloval s tím vodním yeah. a viděl jsem, že je špina. Fakt jo. Hej. A Já tam byl, ty to jako dávno, no. To jsme jeli s Markem z Košic nebo od někud ze závodu. Hej, a... Hej. Je koupání. Tak do toho nevlezu. <laughs> to, to je to, teče pricestě, někde, cestě, jako to teče někde, z, někde z těch vašich hor, ne? do té no, ale... asi, asi, Těch vašich hor tam. Ale... Já, no. já jsem chtěl říct Alp, ale <laughs> Tater, Statier. Tak to by měla být spíš Evian, ona je špinavá, ty hmm. jsou věci. Hele, profesionální sportovec za Nike firmu, anebo profesionál za Red Bull firmu? Jsou příliš velké korporáty. Ano, ale příliš velá. Love? Dingy, dingy. Gangy. Asi to je, nevím odpovědět po pravdě. Nevadí, nevadí, jsi slušný člověk, Dá se. Nevím fakt odpovědět, protože asi by to nebylo to, co bych chcel. ty, ano. ty firmy. Hej? Ne, pořádku. Hej? To je Takže, pořádku. Tak ne. A co by si chcel? chtěl? také. takového... Nike asi ne, skoro... Mně se stále páčí, už za to neskytujeme Vance. Mm -hmm. Já to budu -hmm. asi do konce svého Aha. života, hej? pokud mi jakože, nepríde nějaký sp sponzor. Mm -hmm. Ale aj mne sa hociaké značky páčia, aj čo má Austin Žilec značku. Řekni, co vás bude poslouchat. Former. Former. A, A kdyby se měl jezdit za, mě za neskejtovou značku? Neskejtovou? <coughs> Neskejtový korporát? Lamborghini. Ferrari. Nestlé. Něskej to wow. značku, Pekáček, směr slovenská strana. Jež háže zabijem sa co se to. Něm, ale to, nevím, ale tak je to, že fucking awesome a tak, tak je to hej. To se mi skoro asi tak pozdává. Uh -huh. Aj A když konverze je Nike, to je sviace mi to páči asi. No, ale to jako. ale bys si do kapsy Hej, hej, hej. A myslím, že má trošku lepší bodky. Asi, hej. to nevím odpovědať. Od ale zjezdil by si s Marekem. Hej, hej. Stejný meeting. What's up, Marek? No tak jo, dobře. Tak dáme si, nebo dáme si. Řekneme vám, o co budeme soutěžit. Soutěž číslo dva. Nový, nový sponzor, jak dlouho za Podrž. Je to třetí měsíc a ano. oni mi tento skate dali, to je vlastně jejich nový design, uh -huh. který vyšel přednedávno. Uh -huh. A i tuto dosku. Ano, to, ale to je hrozně hezký design. To je deviatka doska, cruiserový shape. A design se volá, že Terminátor. O jo, tak Terminátor to je. Kde lidi, kde lidi najdou Cube Skate Shop? Cube Skate Shop ku, pol hodinu od Bratislavy. Smerom. Smerom na jich. OK. Počkej, to už je... Tak seš... to je před Brnem, ne? Je to už trošku... Ma... Trošku k, k Maďarsku, no. Aha. Bože, já jsem a takový <laughs> Co <si> že brnu <laughs> je všude? No. Mají tam svůj sklad a momentálně je to online skate shop. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže možná v budoucnosti bude kamenný shop, takže... Dobře. Toto. Takže druhá soutěž je o desku, o tričko a o grip. Soutěžní otázku se samozřejmě dozvíte u nás na Heru Heru. Kdo není na Heru Heru, nemůže vyhrát ceny. A grip je Soulja. Grip, to je grip Florentina Marfaina, ne? To mají vlastně distribuci. To si vzal? zase Lko, zase Vzal si, si Mko? Mko to je. No. Mko. Také mi poslali. To, to se hrozně líbí, ale ty vole, ten na motorku jak dělaný. Hm, ahoj. Tak jdi nám na Hero Hero, můžeš si po za zasoutěžit. <laughs> Kovářová kobila chodí bosla. <laughs> Víte, já to schovám, ať to nepolijem zas. Nebo zas. My jsme ještě nepolili žádnou cenu nikdy. Ani nepolijem. No. No. No jo. Tak z, ty se můžeš teďka rozloučit z první částí, tady do té kamery, můžeš říct nějaký moto, něco moudrýho. Někomu poděkovat třeba, co Nebo chceš. nepoděkovat. No. Co chceš. Tak čau tě, rád, že jsem tu mohl povedat svoje věcičky a skateujte, zabavajte se a zkuste se méně zaoberat jinými. Koukal se do obrazovky, ne do kamery, veď? <laughs> nevím je, a... je. <laughs> <laughs> ještě to teď? ne vůbec, úplně v pohodě já že ho tady na tom nachytám, že každý to říká do té obrazovky a neříká to do kamery, budu muset nějak někam přemístit tu obrazovku ne, to je problém ty obrazovky no. no samozřejmě tohle byl konec první půlky našeho krásného rozhovoru tady s Frederikem z Monaka. Eh, druhou půlku rozhovoru samozřejmě můžete vidět u nás na Heru. heru.co, kde nás tímto můžete podpořit, obětovat eh, vaše drahé koruny pro náš drahý podnik. Nebo eura, co jste ze Slovenska. Nebo eura, respektive, to budeme ještě radši. <laughs> v druhé části vás čeká povídání například, eh, co Frederika baví a nebaví na závodech, jak procestovat celý Balkán. Jak to má s levočou? Na to jsem se zapomněl ještě zeptat. To probereme v druhé části, se o to úplně dojalo. Co novýho na slovenské scéně, nebo jak to má s natáčením a tak dále. Takže je nač se těšit. Buďte s námi. A my děkujeme, že jste koukali, že nás odebíráte, komentujete. Kdo nás neodebírá a nekomentuje, tak nás, ať nás prosím odebere a okomentuje. Mějte se bratislavsky, jako tady Frederik. A díky čau. Díky, čau. Ne všichni mají rádi závody. Mě rád to jen sám. Časy se mění. A byl jsem taky sám ze seba zklamaný. Držte hubu všichni, já tady udělám jenom kyníčko. Obdivujem těch lidí, co to jakože dokážu. Jaký máš v Merku naplánovaný závody na letošní rok? Co bych jsem jist na Mystic stavíte ve Spišské na ulici a říkají majster jde. A mal jsem holky, mal jsem chlapcov, mal jsem chlapov. To je jeden z tvojich posledních postů je ze sanitky. Nebo já jsem kost a koža. Tak ještě něco o tom, jak na tebe přišli v Ambassadors. Kiko přišel s nápadem, že někdo na Slovensku něk prezentuje ambasador. Já to chci zadat, prosím vás. <laughs> Když já jsem byl těž na titulky bordu a nedostal jsem nic. Dělal jsi ty vůbec nějaký práce? Jsem prostě lenivý a hovno. Když třeba jdeš na Stalina, Máš tam jako respekt jako před těma lidma? A proto tam mě chodím. Si zaplatit vstupný a pak všichni budou držet dobu. Jsou zlí lidi a teraz. To vysoká laťka. Přiznám se, že na to nemám. Což nevím, jestli je dobře.